Tak jo, ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. Já jsem hrozně ráda, že já jsem ráda, že vás to taková baví, tak jakože to. A tohle bude rozmazlená. Budu vlastně dělat 2 příběhy zaraz, nebo jakože zaraz. Že teď třeba udělám rozmazlenou a třeba zítra budu dělat normální rodinku. Protože, no to je jedno. A já vám ještě jednou chci hrozně poděkovat za 1000 odběratelů, protože když jsem začala 24.6. natáčet, tak pro mě tohle bylo nemožné číslo. Fakt jako nemožné číslo to pro mě bylo. No a teď už ale půjdeme do příběhu, ať vás moc dlouho nezdržuji. A takže užijte si video, toto je, ještě představím, to je Anička, ta malinká. Mamka se jmenuje Lenka, dcera se jmenuje Eliška. Tahle se jmenuje Ela a to bude Tomáš třeba. A takže můžeme jít rovnou do příběhu. Mami, můžu jít za holkama nahoru? No já nevím, jestli budou chtít holky, tak klidně, ale jako můžeš jít jenom k té Elišce, protože k Ele ta smrdí, tak ty nechoď. Tak dobře. Jo lidi, mimochodem, rozmazaná je Eliška a Ela je normální, kdybyste to nepochopili. A ta Anička je taky normální. Tak jo. Jej! Kde jsou? Oni budou asi vzadu, na terase. Ahoj. Čau, co chceš? Já si tu s váma hula. A když jsme řekli, že my si s tebou chceme hrát? No, já nevím. No, tak vidíš, tak vypadni. Běž si hrát třeba, já nevím, hračkama s mamkou. Nebo s mýma kámoškama, pozvi, já nevím. Já si s tebou klidně budu hrát. Ne, mě maminka řekla, že si s tebou hrát nemůžu, takže asi ne. Tak já tu dolů. Ach jo. Už je noc, teď jdeme spát. No, super. Ale my ještě nemáme ty pyžama, když jsme to nově přestěhovaní. No, super. Fakt jako nemám fakt do čeho převlíc. Pojď sestru za rodička. A ty co tu furt děláš? No, super. Máme. Co takhle to? Jako, můžeš mi říct, kde máme oblečení? No, my jsme ještě nekupovali. No, ale já chci víc spát. No, tak to máš asi blbý zlato. No, víš co, vyspí se dneska v tomhle a třeba zítra půjdeme nakupovat, jo? Super. Paní, ty jsi tady. No, my jsme taky měli jít spát. Ale jako s tím určitě spát je hrozný. Tak jo. Super. Sestro, jdi zhasnout. Já to nebudu zhasínat, proč bych totiž měla. Ježíš, já ty nebudu furt nést. Promiň, kočičko. Ty jsi ještě nezhasla. Ty jsi fakt blbá. Spí. Ach jo. Tak. Myslím, že všechno je... Jo, ještě tady. Tak. Ach jo. Proč je na mě tak zlá? Ach jo. Už je ráno. Ježíš. Asi bych měla jít zbudit sestru.
Segra vstávej. Ježiš, to musíme budit hezky. Třeba Eli, vstávej, nebo Eliško, vstávej, nebo Eliliško, vstávej. Ale ne takhle. Tohle prostě mi nebudeš říkat. Vstávej, nebo Elo, vstávej, nebo Eli, vstávej. Mně se prostě nelíbí. A koho to zajímá? Tebe. Tebe by mělo, protože jako to ne. Jdeme dolů. Super, konečně. Mami, taky vstávej, jako. Co pak moje zlatá Eliško? No, můžeme nakupovat už to oblečení. Jo, už půjdeme. Zlato, vstávej, Aničko. Jo, budeme nakupovat oblečení. Vem si spanečku. Tak, ať ho dám do vlásku. Tak jo, tak asi může mít, ne? Jo. Tak jo. Jdeme. Co děláme jako v nějakým domě? No, tady je taková holka, ona prodává se oblečení, tak se na to jde podívat. A mami, já bych chtěla tu lavičku a to koštěky k nám, jako. Jo, já to zkusím domluvit, moje zlato. A mami, můžu si tam taky vzít nějaký oblečení? Elo, buď ticho, první si vybere moje Eliška a pak si vybereš ty. Sorry lidi, já jsem nenatáčela, když si vybírali to oblečení. Ale oni ho že jakože mají to oblečení. Takže já nevím, mně se to asi už nechce vracet všechno to. Takže berte to tak, že prostě si už vybrali to oblečení. A teď ještě ve spodním patře mají jako toto, tak si ještě vyberou ve spodním patře něco. Takže tak. O můj bože, ten pesek je roztomilý. No, chceš ho jako? Jo, prosím. No fajn, no. To je roztomilý. Tady nejsou žádný oblečky, to ti ještě vezmu, ukaž. No jako, na zimu z toho hodí, bude ti teplo. Ne, a můj bože, tady jsou hnusné věci. Mám já chci tento mobil. Ten je mega hezký. No tak si ho vem, no. Juví. Já chci tohoto šobíka. Tak si ho vem. Jo. Tak toto je pro tebe. Ještě k tomu no prostě k tomu. Toto vezmeme. Chceš to? Zlato? Jo. Já jí to vezmu. Tak jo. A myslím, že už může mít, ne? Jako jo, asi jo. Už to nic není. Ještě karedy. Počkej, ještě pro nás. Ježíši. Počkej, zlato. Tak jo. Já si musím dát všechno. Já taky. Blbý světlo. Tak. To je hezká bunda. Jo, to se mi líbí. To je cool. Tak. A ta taška, to si vezmem taky? Jo. Tak. Ještě kreditka. Tak jo, může mít. Můžeme už laskavě jít, mě už to tu nebaví. Dej mi to, já to tam dám. Ježišimaria, fuj, to je nechutný, ale fuj, kde mám své oblečení? O můj bože, fuj. Já nedávám své oblečení. Och jo, super, jako. Ztratila své oblečení. Snad se najde, protože toto je hnusný. Já vezmu to lavičku. Tak, i s tím poštářkem.
Ježiš, máme tolik věcí. Tak jo, můžeme. Já to dám tady, shop. Ty to lícím polštář. Ježiš, narovnej ho, Elo. Tak. Koště. Super. Tak jo. Co to je? Ježiš, fuj, ten nechutný. Je tady to moje oblečení. Tak. To už je lepší. Fuj, fuj. Hej, to je moje. Promiň, já jsem myslela, že to je Eliny. Já nejsem Elina, já jsem Ela. No a co, koho to má zajímat? Nemá, kde bude tvůj čokol spát, protože my mu nic nekoupíme. No super. A nebo tě drzá. Můžeš mít ráda, že někde bydlíš ty. No super, jsme tady. Pojď, čiči. Počkej, já jsem tě chtěla říct. Jestli tento pes vyjede na moji kočku, tak ať se mě nepřeje. Ho jinak vyhodím sama. Mobílek, klíčky. Ježiši, učení fuje. To stejně bude dělat sestra. Mě nezajímá, jestli budu chytrá nebo ne. Mně se stačí být hezká. To je přece každý. Teď se rovnou dám. Tak. Takže mám takovou tu čepicu. Tak. No. A já jako jdu na mobil asi. Tak, já si jdu sednout a nudit se, jako vždycky. No a největší pardaz byl na nás. My nemáme žádnou skříň. Tohle nestačí. Tak, to dolní bude tvoje. Zlato. To je čí pyžamo? Já nevím, to je jedno. Je tady stejný trefilk. Tady to je asi tvoje pyžamo. Tak. Tak jo, a já si dám toto a ještě ty plavky. Tak, sobíka, super, jo. Jo, lidi, já jsem hrozně ráda, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že se vám tohle video líbilo a zítra třeba natočím tu rodinku. Uvidíme, jestli budu mít čas, protože pravděpodobně ne, protože ráno pojem do akvaparku, pak budu mít vystoupení z tam, jak mám to tancování, tak budu mít vystoupení, potom pojedeme k rodině. Takže nevím, jestli budu mít čas, ale když tak to vyjde v sobotu. Tak jo, doufám, že se vám videjko líbilo a ahoj!